Tomášku, my si tam sedneme. Aha, to ještě. Aha. Nezdrží to. Řekni si tam. No. Vidí tam, ale ty jste tam poskávky. No. Takže vám předvedou něco ze svých dovedností, ale to neznamená, že se toho nemůžete vyčastnit jiný, co zhlasíči nepůjčíte. Pojďte sem, Ondrášku, pojďte dál. Ondrášku, ty tady. Pojďte sem. Panisku, zatáhlete se. Já bych se jenom chtěla zeptat, kdy si budu moct najít ten klacíček a opět si jen klacíček. Thank you.
jsem viděl. Co zvládneš? Má, zrpne! Vítám vás na dnešní útoskové soutěži v Vrchovicích a jídlo pití, to už jste zjistili. Chtěl bych říct jenom, aby všechno dopadlo velice dobře, nikdo se nehádal. Já vás tady vítám taky u té příležitosti 115 let založení hasičského sboru Vrchovicí. Nyní bychom teda udělali oslování, abyste věděli, každý družstvo má propozice, běží se dvoukolově, takže nejdřív by běželi ženy a potom po nich šli muži. Ženy celý štůl proběhne poprvé a hnedka poběží znova. Dvoukolový počítá se lepší čas, ale podmínka je, že musíte dvakrát se účastnit, jinak nebudete hodnoceni. A pořadový nástup na splnění disciplíny. Znamená 10 metrů před ozor, pohov a hlášení. Jedný. To slyším. Tak holky, já vám to otevřu, přineste si mašinu. Na 5 let, jako se dřív chodilo. Rozchod! Tak pokud tady Merkovičáci chcete fandit domácím, tak samozřejmě můžete tady kritizovat, pokud jí to zrovna nepůjde, tak jak si všichni představujete, ale doufejme, že... Thank you.
Starter musí ověřit, jestli je všechno v pořádku. To jsem chrápe, tyvo. Tak a můžeme startovat, prosím vás, tam zádu. Tak můžeme. Brusko ze Zlatiny. Thank you.
Není to zase hlučný. To je pohodě, ne? Ne, protože to je studený. To je ona. Tlačí, jo? Kolik stává? Jako se skočil, nevím, ale že by ta guma, tyjo, ještě se mi to nestalo nikdy vypadla, vole. Teď jo, tam je osazená, jak by mohla spadnout, tyjo. To je takový divný. Hasičkej pes. Tak to jsem ještě neviděl, hasičkýho pes.
Zajímavé.
je doupě. Tady nějakou spejk nějaký. Vítej další. Další čtyři. Ty vole, kolik se Jsem se tak šikovně postavil. Máš belik, ne, vole? Máš belik, ne, když tak, ne? Já, belik tam je. Ne, dám, ne, pořádný výdek přijde. Kdybyste neměli víčko na sudu, jak vám odeuřu, tady? No, to jsem teďka měl, borci. Jsem... Nebo tvý rak. To jsem to, byl... Jsme se... We'll be right back.
Já prosím vás pro začátek, protože se mě vyloženě mašličky, krásné řatečky, ale děcka na poslední zkoušce mě to úplně skáceli a řekli, že teda takhle ne, že to stačí toho 20. 21. ty koncerty, co máme, a že se vůbec jak oni budou chtít. Takže ten výsledek, který uvidíte, prosím vás, tak je to výsledek skutečně, jak si to vymysleli děcka. Jo? Takže to je jedna věc. Budeme samozřejmě hrát s maximálním nasazením. U vás to bereme vždycky jako takovou tu první generálku na ty velké koncerty, protože tady je taková pohodová a rodinná atmosféra. My vám zahrajeme 8 kolet, každou se budeme snažit dohrát až do konce, když se to vždycky tady podařilo, a po nás nastoupí koleda, je česká koleda a jde z Betlémě, takže pojďme to zkusit. Thank you.
čtvrtý a tamto větší je tenor. A samozřejmě jsme nesměli zůstat pozadu, že jo? Takže jsme prosili naše mafiánské bratry z Havaje, oni nám poslali nějaké drobnosti, tak něco jsme vybrali a zahrajeme vám, nebudeme hrát koledy, abyste nebyli překoledovaní, ještě budete mít spousta koled na Vánoce, budete určitě zpívat u stromečku vánočního, tak my vám zahrajeme to, co obvykle hráváme, jsou to slavnostní intrády, korunovační, renesanční, barokní, slyšíte sami, takže příjemný poslech vám přejeme. Jo, to je výborný. Možná se nelekněte, jsme trošičku dušnější než flétničky, ale o kousíček. Já jsem tady, musím se vepnout, musím to někde zjistit, ale... Třeba žáci, není to pravda výjimka, ale to, co Štěpán se naučil za rok a půl, někteří se učí třeba 3 až 4 roky.
Tak, teď tam spolu zahrajeme koledu veselé vánoční hody. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám krásné pohodové Vánoce a
svátky. Děkujeme. My s Cerebandou, co jsme slyšeli, to je taková ta legrační hudba, kterou hrajeme. Jinak děláme skutečně to baroko renesanci. Podařilo se nám letos vyhrát to koncerto, když ho voláme do televize, ještě stále ani televize neví termín, kdy se to bude. S nejvěci hrajeme ve spojení s orchestrem z Police nad Metují a se sami se na to těšíme. A skutečně, až budeme vědět, tak budete vědět, dáme vědět a moc na to všichni těšíme. Jinak jedeme začátkem května, jedeme do Belgie na velikánskou soutěž, kde počítám taky, že ostrovy neuděláme. Tak, to je jedna věc. A teďka jsme se dohodli s panem učitelem, že tady se vybrali nějaké peníze a my ty peníze nechceme, protože my těch peněz ve školství máme tolik, že nevíme, co s tím. My ty peníze necháme tady ve Slatině a já nevím, jestli to jméno řeknu správně, my ty penízky pošleme. Nevím, to je Denisa. Denisa Šmídová, to je Rozená. Rozená Šmídová Čihák. Má postiženou holčičku, takže ty... Takže jim to ty peníze dáme, jestli vám teda... To nebude. Nevadí, že si to neodvezeme, takže jim to tady necháme, a aby ty věci a peníze byly prostě k užitku. To, že tam budou na správné místě. Děkujeme a veselé Velikonoce. Chtěl taky moc poděkovat hasičům ze Slatiny, kteří nám dovolili a umožnili se tady zahrát, kteří vlastně to tady všechno mají na starost, takže hasiči, děkujeme. My děkujeme vám moc. Prosím vás, doufám, že se zase dopočítáme těch hrkaček, které jsme přivezli. Ano, děkuji. Vždycky to tak bylo, takže děkuji, ano. Mami. Takže dobrou chuť. Čau.